Tak vzhledem k tomu, že máme takovou sérii, kdy jsme prostě chtěli už ten zápas a hlavně domácí zvládnout, je to samozřejmě mrzutý, ale co těm hráčům vytknout? Prostě oni to odmakají ten zápas, vytvoříme si šance, nedali jsme je a bohužel jsme dostali takový jeden gól, kdy jsme trošku ustoupili od té naší agresivity při tom bránění, takže poučení pro příště a jdeme dál, pracujeme. Tlak máme, ale chybí nám větší tlak do brány. Tam je spousta centrů, které lítají po malým vápně a tam se musí hráči naučit, že prostě musí to prostě probíhat a buď tomu to na to neupadne nebo ne, a to nám tam bohužel chybělo. Stadion krásný, tráva výborná, atmosféra, lidi přišli, takže poděkování všem, kdo se o to tady starají. No tak je to zase, teď to bude o sledování, hráči, někteří dohrají ligu, někteří odpočívají, pak začnou přípravy, takže zase začneme sledovat. S Honzem Suchopárkem už se spolupracujeme, uvidíme. Tam je samozřejmě důležitý nachystat 21, aby zvládala zápasy a my zase jedeme to, co potřebujeme. To znamená vytahovat ty hráče, kteří zrovna hrají a mají nějakou formu a prostě do toho prostředí tady toho reprezentačního je vložit a vyzkoušet, jak na tom ve skutečnosti jsou.